Rinoka nepostaví, co? 12. Si ten adventure kupovat za goldy, můžeš hádat tisíckrát. Třeba to jednou za těch tisíc hádání urneš. No, tohle je jiný typ Genseru. No, Vilus. GG. Outplayed. Oh my god. This guy. What are you doing? What is going on? What are you doing? Random deck, yep. Ten Gurzovrava mě zabije. Já nemám čas to zahrát, pryč. What is this? What are you doing? Ale ještě žijem. Ok, ok, to je v pohodě. Máme dva Ancient of War, come on. Přece nehraje Black Knighta. No nebo mě tady nezabije z ruky. Jako od tohle týpka je možný asi všechno. What is this deck? Please. It hurts. Okay. Well, are you ready for the Great Wall of China, boys? Let's start this shit. Taunt každý kolo. Ať si poradí. Možná dokáže zabít 7 damage, 7 životů tontu, možná dokáže zabít 10, 17 životů tontu, ale určitě nedokáže zabít 27 životů tontu, že ne? Bible je tam, Bible je tam. Nesapuj mi ho, please. Please don't. Oh my god. Mě trošku děsí, že se to rozhodl zahrát na můj face. No way. No way in fucking hell this is happening. Nah. This is not happening. No. Okay. Sorry, Agent Fiesta. You're not getting through my taunts, bro. It's not happening. I have more taunts for you. I don't care. Je ty taunty nezabiješ, zapomeň na to.
What is going on? On mi zabíjí 20 životů tontu. 27 životů tontu. What the fuck? What the fuck? 27 životů tontu. No fucking way. Nebude mít board clear. Ten jde na armor. It's fucking God. Rogue nemá karty, co mě tady zabijou, že ne? What the fuck is... Oh my God, na to nemám odpověď! Oh my God! Dělej! Dělej! Fuck! Okay. Okay, we're good. We're good. We're good. Fuck. Možná jsem myslel, že nevím ty vole, neměl jsem čas. This fucking guy. Okay, double Avis je jenom, double Avis Zero Power je jenom 9 damage. Cezar a Soul of the Forest, protože jsem měl 10 vteřin na kolo, ty kokote, ty vole. Jsem potřeboval hlavně najít odpověď na toho Nozdorbu, a mých nechcí. Okay. Okay, this game is over. Well played. It's over, boys. We win. Fuck. Okay. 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 Okay, it's fine. Oh my God. Okay. Sure. Everything is awesome. You bet it is. I meant to fucking learn, boy. Jedna ku šesti, na nás oba. Oh my fucking... Tak běž ty, mouchu, čau. I think we win, boys. 12, 14, 20, 22. We win, boys! Tohle byla zábavná hra. Díky, krava. Přece se nemůže dostat přes 27 bodů tamto.